Základy výsadkového vojska Československé armády vznikly v průběhu druhé světové války u našich zahraničních jednotek. Více než 600 československých vojáků prošlo výsadkovým výcvikem ve Velké Británii. Celkem 88 výsadkářů bylo vysláno do okupované vlasti, z toho polovina z nich zahynula a 10 skončilo v zajetí. Výsadkáři plnili zpravodajské, organizační, kurýrní a diverzní služby a zajišťovali spojení mezi domácím a zahraničním odbojem. Po skončení druhé světové války se i v Československé armádě uvažovalo o vzniku výsadkového vojska. Byly dvě koncepce. Jedna, která navazovala na naše zkušenosti z Velké Británie, to znamená malé sabotážní, zpravodajské a diverzní výsadky, anebo druhá koncepce velkých taktických a operačně taktických výsadků, které prováděli Němci na Krétě nebo spojenci na západní frontě. Nakonec byla přijata ta první koncepce, ta nám byla bližší, protože tu jsme znali z Velké Británie, a v roce 1947 vznikl v zákupech na Českolipsku pěší prapor 71 výsadkový. K nově vzniklému útvaru v zákupech nastoupili důstojníci, kteří za války působili ve Velké Británii a měli zkušenosti s výcvikem a vysíláním našich paravýsadků na území protektorátu. Byli to především generál Karel Paleček a podplukovník Rudolf Krzák, kteří zahájili intenzivní výcviky již v roce 1947. Pěší prapor 71 byl umístěn na Českolipsku. To se ukázalo jako vhodné prostředí pro výcvik parašutistů. K výcviku byly postaveny náročné překážkové dráhy, které naši vojáci znali již ze Skotska. Byla postavena granátová a střelecká střelnice, aby výsadkáři mohli cvičit letmou a pudovou střelbu a učit se házet granátem. Naši výsadkáři byli také zapojeni do výcviku dobrovolníků izraelské organizace Hagana, která při vzniku státu Izrael měla bojovat proti tehdy znepřáteleným arabským státům. V roce 1948 proběhl v Československu komunistický převrat a Československo se dostalo do područí Sovětského svazu. Do područí Sovětského svazu se dostala i Československá armáda, která přešla kompletně na sovětskou vojenskou doktrínu. Tento přechod znamenal i velkou změnu pro výsadkové vojsko a jeho příslušníky. Dosavadní velitelé výsadkového vojska a instruktoři byli z Československé armády vyhozeni a byli často odsouzeni k mnohaletým těžkým žalářům. Z pěšího praporu 71 vznikla 22. výsadková brigáda, která ve svém vrcholném období měla přes 2000 mužů. Ta konstrukce je proč na té motorce? Ta konstrukce je na té motorce, protože zhruba v těch letech, to znamená 50. a 60. léta, naše výsadkové vojsko používalo typ letadel, který neumožňoval jejich naložení nákladu dovnitř do trupu letadla. Proto byl používán takovýto nosník a tento nosník pak byl připojen buď do pumovnice, anebo vně letadla a byl schozen na místo dopadu. Tak teď přicházíme k vozidlu, které převáželo parašutisty, výsadkové vozidlo. Ano, je to Tatra T805 verze komando. Ale tady tohleto komando bylo zajímavé tím, že nemělo vepředu tu pevnou kabinu, ale mělo jí sklápěcí. To auto najelo do toho velkého transportního letadla spolu s výsadkáři a buď to velké transportní letadlo přistálo na nějakém cizím nepřátelském letišti, ty s tou Tatrovkou rychle vyjeli na zem a snažili se obsadit to letiště, anebo byla druhá varianta, že to bylo připevněno na takovém nákladním kluzáku, který byl uvnitř toho letadla. A to pak ta Tatrovka byla vysazena na padácích z toho letadla a za ní vyskákali výsadkáři. No a v 60. letech jste mi říkal, že nastal parašutistům nový úkol. Armády zavedly do svých zbrojních arzenálů raketojaderné prostředky, které představují vážné nebezpečí. Vznikaly nové malé úderné skupiny výsadkářů, které byly vysazovány za nepřátelskou linii,
ty měly tyhle ty odpalovací zařízení nalézt a zlikvidovat je včas. 1. října 1947 byl v zákupech založen pěší prapor 71. výsadkový s čestným názvem československých parašutistů. Na jeho tradice a zkušenosti z dlouholetého výcviku navázal dne 1. října 1987 nově postavený 71. úderný výsadkový prapor v Chrudimi. Pod novým názvem 43. výsadkový mechanizovaný prapor se v létě 1994 stal elitním jádrem nově budované 4. brigády rychlého nasazení. 1. října 2020, datum, které se zapíše nejen do historie armády České republiky, ale především do historie výsadkového vojska. Právě ten den vznikl v Chrudimi ze 43. výsadkového praporu výsadkový pluk.